Strana 45, cvičení 2, přečteme si zadání, doplňte do tabulek chybějící údaje. Tak, já si prohlížím první tabulku x8 a tady musím dopočítávat. Tak jdeme na to. Když x je 8, x plus 5, 8 plus 5 rovná se 13. 3 x x plus 5, pozor násobení dřív, takže 3 x 8, 24 a 5 rovná se 29. Tak to jsem mohl počítat zrovna z hlavy. A tady pozor. Tady vím, kolik je x plus 5, nevím, kolik je x. Takže jak to budu počítat? x plus 5. Vím, že rovná se 8. To vypadá složitě, ale když si představím, že jsem už kdysi dávno možná, že v druhé třídě počítal, které číslo zvětším o 5, a dostanu 8 výsledek, a potom jsem si takhle zezadu pomáhal odčítáním, tak já vlastně to samé můžu teďka udělat, že x se rovná 8 minus 5. Jo? Tak tohle to tam nepíšte, to je taková naše pomůcka. x se rovná 3, tak, to doplníme. No a teď už se nám to počítá lépe. 3 krát 3 je 9 plus 5 rovná se 14. Tak, jo, ale tohle je věc. Já vím, že 3 krát x, x plus 5 rovná se 275. No já, kdybych tady měl, že jenom. 3x x rovná se nějaké číslo. Tak to už bych věděl, že to číslo, když je to 3x, bych musel vidět třema. Ale tady je ještě 5. No tak já se toho zbavím plus 5. No, tak jak se toho zbavím? Když to odečtu bez pěti. No, ale já musím na obou stranách odečíst 5. Takže tady uberu 5 a mám tady jenom 3x. 3 x, x a tady, když uberu 5, tak tady mám 270. No, hele, a hned se to dobře počítá. x se rovná 270 děleno 3, 27 děleno třema. to se rovná 9, x a 0 k tomu, x se rovná 90. Tak, x se rovná 90, no a x plus 5, 95, tak fajn. Tenhle, ten sloupeček je jako tenhle, se počítá, tenhle se počítá jako tenhle. Tak teď si na chvíli přerušte video a za chvíli se podíváme na ten první rámeček, na tu první tabulku. Tak fajn, Pře po přerušení videa si to takhle otevřeme, tohle dáme si jenom sem tohleto. Tak, jak jsme počítali, 13, 29, 3, 14, 90, 95 a vy jste se počítali 50, 155 a 100, 105. Výborně, no a tu druhou část tabulky si necháme na další video.